Vítejte u dalšího dílu podcastu Offline Štěpána Křečka, vašeho zdroje inspirace a příležitostí ze světa investování. Všechny díly podcastu naleznete na webu investice.cz. Přejeme příjemný poslech. Tentokrát jsem si do offlineu pozval Vladimíra Lekeše, který je na seznamu mezinárodních znalců vydávaném ve Francii. Pan Lekeš je autor prvního uceleného soupisu olejomaleb Františka Kupky a rovněž je držitelem mezinárodní ceny Trébia 2017 za podporu kultury a umění. Pan Lekeš je rovněž ředitelem renomované auční síně a galerie Adolf Loos Apartment and Gallery. Tento díl tedy nebude o ničem jiném než o umění, o tom, jak vytipovat nadějné umělce, o tom, jak se umění zhodnocuje a i o tom, co by lidé neměli ve světě umění opominout. Dámy a pánové, uvolněte se prosím, offline Štěpána Křečka právě začíná. Dobrý den, pane Lekeši, vítám vás v offlineu. Dobrý den. Já jsem nedávno byl u vás v Adolf Loos Gallery a musím říct, že mě zaujal ten prostor. Je nádherný, je něco, co jsem ještě nikdy neviděl. O jaký prostor se vlastně jedná? Jak jste se k tomuto prostoru dostal? Jedná se o prostor, obývací pokoj, který navrhl slavný česko-vídeňský architekt Adolf Loos pro Richarda Hirsche. Já bych začal od začátku. Adolf Loos se narodil v roku 1870 v Brně a po studiích v Jihlavě odešel do Vídně. A právě ve Vídni se seznámil s Wilhelmem Hirschem a jeho manželkou Martou Hirsch u příležitosti narozenin filantropa Krause. A právě manželům Hirschovým se velmi zalíbil návrh realizace Loose pro právě Krause a pozvali takto Loose do Plzně, aby jim navrhl jejich byt. To se stalo v roce 1906 a v roce 1907 vznikla jedinečná realizace právě návrhu bytu Hirschových, což je nejvýznamnější, anebo byla nejvýznamnější realizace vůbec v Plzni. Jednalo se o pětipokojový byt s dvěma pokojema pro služku a díky této zakázce, první zakázce, kterou Loos realizoval v českých zemích, se následně nabalovalo dalších 13 apartmánů v Plzni a jedním z nich byl v roce 1926 právě apartmán pro jejich jediného syna, studenta Richarda Hirsche. Tento apartmán jsem objevil v roce 1988 během hledání návrhu Loose v Plzni. Snažil jsem se najít apartmán právě pro Martu a Wilhelma Hirsche, ale bohužel z tohoto apartmánu zůstalo jen torzo. A nicméně o patro výše se podařilo nalézt tento unikát, tuto perlu, v celkem v dobrém stavu. Chyběl, pravda, solitérní nábytek, který byl potom následně, jak se k tomu dostanu, doplněn velmi vzácnými kusy z jiných losových realizací, většinou z Vídně. Takže jestli se nepletu, ten prostor, který jsem navštívil, je realizace ze začátku 20. století. Ano, je z roku 1926 návrh a objednávka a někdy mezi lety 27-28 se uskutečnila právě na základě návrhu architekta Adolfa Loose jeho realizace pro Richarda Hirsche. Já jsem začal tím, že když jsem přišel do toho bytu, byt byl celkem v neporušeném stavu, pravda, poškozen, chyběl ten solitérní nábytek. Začal jsem tím, že jsem zakoupil lustr, který byl vyhozený na půdě. Tehdejším majiteli jsem řekl, což už nebyla rodina Hirschů, která byla židovského původu a v roce 1937 utekla před nacisty přes Palestinu do Austrálie.
Takže tomu následnému majiteli jsem řekl, že si myslím, že se jedná o realizaci lose a aby s tím se patřičně zacházelo. V té době, v roce 1987-88, v podstatě losovo dílo nikoho v Československu nezajímalo. Los byl vnímán jako nějaký významný architekt a nějaký filantrop. Následně asi po roce se ozval tehdejší majitel s tím, že plánuje rekonstrukci, generální rekonstrukci svého bytu a že jestli bych měl zájem, abych mohl ten apartmán zakoupit, což jsem učinil. Odborně jsme ho rozmontovali a potom po mnoha letech se naskytla příležitost získání nemovitosti na pražském Josefově, tak zde byl po roce 2000 tento apartmán instalován, předtím samozřejmě nákladně zrestaurován pod dohledem nejvýznamnějšího znalce díla Adolfa Lose, profesora Burgharda Ruxia, který jednak sestavil soupis realizací Adolfa Lose, návrhu jeho architektonických během svého působení ve vídeňské Albertině, kde působil jako šéfkurátor sbírky architektury. A rovněž se podílela jeho architektonická kancelář na realizaci všech rekonstrukcí losových vídeňských a rakouských návrhů. Čili tahleta rekonstrukce probíhala pod dohledem toho nejpřísnějšího odborníka a myslím, že se nám velmi podařila, neboť i rodina Hiršových, která, respektive manželka Richarda Hirše, Marie Louise Hirš, která ještě žila během této rekonstrukce, tohoto restaurování, návrh velmi ocenila. Tento byt, jak jste si všimli, byl následně doplněn mnoha velmi vzácnými losovými návrhy, které se nám během těch 30 let podařilo nazbírat po celém světě. To bylo třeba například takové to ikonické křeslo, které jsem mimo jiné sednout. Ano, jenom abych uvedl jenom jako namátkou pár, jedná se například o stůl a čtyři židle z víly Rosenfeld. To byla losová realizace z roku 1912 pro svého osobního advokáta, právníka, doktora Valentina Rosenfelda. Rodina Rosenfeld byla židovská rodina, která působila ve Vídni a v roce 1937 utekla před nacisty do Anglie a nám se podařilo tyto velmi vzácné kusy nábytku získat od jeho syna v Londýně. Z dalších návrhů velmi vzácných jsou to například křesla Knischwimmer, takzvané kolení křesla. U jednoho je to výrobce Friedrich Otto Schmidt, to byl takový jako univerzální dodavatel losových návrhů, vídeňská firma, velmi významná, která pořád funguje dodnes. Druhá pochází z bytu ředitele Tatry inženýra Veverky, to byl už pozdější návrh z roku 1931, kdy Los prodal svoje autorská práva do moravské firmy UP Roxinov. Z dalších je to například hodiny z Vesvily Strasser, dále například takzvaný rozkládací folding table z apartmánu Georga Roye a dále je to například masterpiece Lose. Je to velká skříň šatní, která původně zdobila salon s pánskou módou, takzvaný Herren Mode Salon Leška and Company, který je ve Špíglgáze ve Vídni. Já teda musím říct, že na to, že to vybavení bude slavit zanedlouho téměř 100 let, že na mě působilo velmi soudobým a nadčasovým dojmem a musím říct, že kdybych neznal tu historii kolem toho, tak by mě v životě nenapadlo, že ty kusy nábytku budou slavit už téměř 100 let. Losové návrhy jsou nadčasové. Dokonce se stávalo, jak mi řekl pan profesor Ruxio, že někteří takzvaní zadavatelé, objednatelé losových návrhů mu po třeba 20-30 letech vyplatili druhý honorář se zdůvodněním, že nemusí měnit dispozici svého bytu. Tento návrh pokoje
obývacího, doplněný těmito skvosty, které byly mimochodem vystavovány například ve Vídni nebo v Belvederu, v Rakouské národní galerii v Belveder nebo v Pinakothek de Paris, kde slavili velké úspěchy, nebo například v Royal Institute of British Architects jsou publikovány, tak jsou nadčasové samozřejmě. A ten byt je, respektive ten apartmán je pořád moderní do této doby a přitahuje pozornost mnoha světových architektů, kteří se přihlašují na naše komentované prohlídky a tak samozřejmě studentů architektury i laické veřejnosti. Co je také velmi zajímavé, tak tento apartmán byl zařazen do světové architektonické sítě světových návrhů architektonických, takzvaný Iconic a Houses. Já, jestli se nepletu, tak v České republice je to pouze tento apartmán a vila Tugendhat. Je to tak správně? Ano, ano. Takže to je opravdu teda velké ocenění. My, když jsme se připravovali tady na ten podcast, tak jste mi říkal, že sedím na místě, kde se dával Sigmund Freud. No. Je to pravda, protože, jak jsem říkal, rodina doktora Valentina Rosenfelda byla spřízněna se Sigmundem Freudem a doktor Valentin Rosenfeld, právník losův a vůbec takový filantrop a právník, advokát různých malířů a umělců, tak byl spřízněn právě se Sigmundem Freudem. Takže na těch křeslech a u toho stolu, jak jste seděl, tak se dával prokazatelně Sigmund Freud, ale i další představitelé světového malířství, jako například Egon Schiele či Oskar Kokoška. Oskar Kokoška byl blízkým přítelem Adolfa Loose. Adolf Loose byl v podstatě jeho takovým mentorem a snažil se Kokoškovi obrazy protlačit do sbírek svých klientů. Často tlačil na klienty, aby se nechávali od Oskara Kokošky portrétovat, což se často také stávalo, ale často se také stávalo, že klienti nebyli s jeho psychologickými portréty spokojeni a tak některou dobu byl Loose největším držitelem, sběratelem v vozovkách Kokoškových portrétů vůbec. Já jsem rád, že Oskara Kokošku zmiňujete, protože já jsem si vás pozval do offlineu i kvůli tomu, že budete za nedlouho dražit jeden z obrazů Oskara Kokošky, a to sice s nejvyšší vyvolávací cenou od revoluce. Takto kvalitní obraz se v českých zemích ještě nikdy nedražil. Jak je možné, že Oskar Kokoška se dostal do takovéto pozice a jeho obraz teďka tedy bude mít nejvyšší vyvolávací cenu v celé historii? Tak Oskar Kokoška je slavný světový malíř, malíř světového jména bez diskuzí, zakladatel expresionismu světového. Jeho dílo je zastoupeno ve všech významných, podstatných galeriích světa. Mohu jmenovat, já nevím, Belvedere, Národní galerii v Praze, když jsme tady blízko, nebo jsou to galerie ve Spojených státech, ať je to Neue Galerie nebo Metropolitní muzeum a tak dále a tak dále. Čili jeho díla se prodávají na aukcích za velmi vysoké ceny. Například loni byl prodán jeho obraz, jeho portrét Markíze za 21 milionů dolarů, čili v přepočtu půl miliardy korun. Naší společnosti Adolfo Apartment Gallery, která už prodávala v minulosti několik obrazů Oskara Kokošky. Jen bych připomenul, loni jsme prodávali slavný obraz Kokošku z roku 1968, který má přímou souvislost s československým se srpnovými událostmi pod názvem Žáby. Prodali jsme ho za tehdy rekordní cenu 38 milionů korun. Tak v současné době nás klient, majitel oslovil s nabídkou aukčního prodeje velmi významné pražské veduty. Jedná se o pohled na Prahu od křižovníků, to znamená z okna křižovnického kláštera. Tento obraz Kokoška namaloval v roce 1934 v létě,
v podstatě i hned po příjezdu do Prahy v roce 1934. Jedná se opravdu o vrcholné dílo Kokoškova z jeho cyklu Pražských vedut. Celkem namaloval 16 pohledů na Prahu během 4 let, které zde strávil. Podotýkám velmi šťastných let, neboť zde našel v podstatě svůj další domov, stal se jednak československým občanem, našel zde svoji manželku Oldřišku Palkovskou Kokoškovou, s kterou se následně oženil, a to mělo podle mého soudu vliv i na jeho takovou jako velmi kvalitní tvorbu. Tato perioda, to znamená léta 1934 až 1938, kdy žil a tvořil v Praze, je z jeho tvorby spolu s tvorbou mezi lety 1911 až 18 považována sběrateli znalci za jeho top období vrcholné. Mm-hmm. Tomu odpovídají i vysoké ceny. Z těch 16 pohledů na Prahu je drtivá většina, řeknu 90%, v podstatě nedostupná. Jsou umístěny ve státních sbírkách, jako je například Národní galerie v Německu, v Berlíně. 3 pohledy jsou například v Národní galerii v Praze, 2 pohledy na Prahu v Hosdeutsche Galerii v Regensburgu, další například v Belvedere, další v Washingtonu ve státní galerii Spojených států amerických. Takže je to neopakovatelná jedinečná příležitost získat za na české poměry možná vysokou cenu, ale ve světě to přepočtu 3 miliony euro není tak zas závratná cena, aby se toto dílo opravdu top světových měřítek nepodařilo některému i z českých sběratelů získat. To dílo tedy půjde do aukce. Vyvolávací cena je 68 milionů korun. Jak vlastně podobné aukce fungují, když by se někdo chtěl přihlásit do aukce? Co všechno pro to musí udělat? Tak jednak, jestliže mluvíme tady, že chce něco vydražit, tak se samozřejmě musí v prvé fázi přijít podívat na dílo, nebo bych doporučoval, aby se přišel podívat na dílo, podíval se na kvalitu, stav díla, nechal se, což naši odborníci, moji kolegové a tak dále, se celý tým odborníků mu poradí, ukáže mu takzvaný condition report, stav o kondici obrazu a nebo sochy. No a může tedy dražit 3 způsoby. Jednak může přijít na dražbu, na aukci osobně, nebo poslat svého zástupce, jestliže se nechce ukazovat na dražbě, což se často stává. To znamená s platným občanským průkazem. V případě, že chce dražit nějaká společnost, musí mít platný výpis z obchodního rejstříku. Na naší společnosti je posoudit u nových klientů, jestli může dražit bez složení zálohy, nebo u našich takových už jako tradičních prověřených klientů toto nevyžadujeme. Druhá varianta je, že může dražit po telefonu, to znamená vyplní plnou moc a my mu během aukce budeme volat a draží v podstatě po telefonu, což je také velmi takový jako častý způsob dražení. A třetí varianta je, že nám opět vydá plnou moc, učiní takzvaný písemný limit, na základě kterého stanoví maximální takzvaný bid, návrh ceny, a my dražíme za něho z vyvolávací ceny do doby, dokud je nějaký protizájemce. Mě čistě teoreticky napadá, co kdyby dva lidé poslali stejnou maximální cenu a zrovna na tu cenu došla ta dražba. V tom případě rozhoduje časová prvořadost nabídky. To znamená, kdo učiní dříve písemnou nabídku, tak v tom případě má on přednost. Když se tedy chce někdo zúčastnit aukce, tak musí složit nějakou zálohu, pokud ještě... Závisí to na rozhodnutí aukční síně. Jak jsem říkal, u těch prověřených klientů toto nevyžadujeme. U nových klientů v případě dražby takhle drahého obrazu bychom asi k tomu přistoupili. Kolik se tak zhruba aukcí za rok koná? Tak naše společnost Adolvos Apartment Gallery provádí pouze 2 dražby do roka. Více nechceme kvůli takové jako držení úrovně a kvality nabízených položek a zejména prověřování pravosti děl.
Takže naše společnost dělá aukci jednak na jaře a jednak na podzim. V naší aukci se objevuje tak okolo pouze 100 položek. Například konkurence nabízí v aukcích 250 až 500 položek i více. A to nabízíme pouze 100 položek kvůli, jak jsem říkal, kvalitě nabídky a také jako jediná auční síň v České republice, možná i na světě, klientům, svým zákazníkům poskytujeme doživotní záruku pravosti uměleckých děl. Co to znamená doživotní záruka pravosti? To znamená, že vydražitel, nový prostě vlastník díla, má 100% jistotu, že kupuje pravý obraz nebo pravé umělecké dílo a naše společnost, která neměla za celou svoji dobu existence ještě ani jednu reklamaci, co se týče autenticity, tak kdyby něco k tomu v tomuto došlo, tak samozřejmě se k tomu postaví čelem. Kdybych třeba náhodou prošmejdil starou půdu a našel jsem v ní nějaký obraz, o kterém bych si myslel, že má vysokou hodnotu, lze takový obraz nabídnout vám a třeba ho pokusit vydražit v nějaké aukci? Ano, stává se to často, relativně, jako samozřejmě u menších uměleckých děl menší hodnoty, že byste něco našel na půdě, ale stalo se mi dokonce, že na půdě našla rodina obraz, který měl 100 milionovou hodnotu skutečně. A to tam bylo uloženo z doby války. V tomto do každém případě bych laikům doporučil to, že by měli dílo vyfotit, změřit a poslat naší společnosti e-mailem, případně nám zavolat a my už jim poradíme, jak dál postupovat. To znamená, naše společnost, naši experti dotyčnému už podle fotografie sdělí, jakou to může mít hodnotu nebo zda to má nějakou hodnotu. V případě, že fotografie není dostačující, domluvíme se s tím majitelem uměleckého díla na osobní prohlídce, a ke které přizveme experta na jednotlivé autory a tam celou věc vyhodnotíme a poradíme mu, jak dál postupovat. Jsou ty aukce v České republice populární? Kolik se tak zhruba účastní lidí jedné aukce? Tak záleží jak kde samozřejmě. Aukce jsou v České republice celkem populární. Řekl bych, že což je rarita, že například ve světě je více takových jako kamenných galerií než aukčních síní. Zde v České republice naopak převyšuje počet aukčních síní nad galeriema. Neberme teď různé starožitnosti, různé kvality nebo bazary, to toho nepočítejme, já mluvím teď o kvalitních galeriích a aukčních síních. Takže Češi mají rádi nákupy v aukčních síní. Já jsem teda v aukci kupoval byt a musím říct, že když jsem pak srovnal ty ceny s cenou normálně na trhu, tak často mně přijde, že se dá v té aukci koupit byt trošku výhodněji. Funguje to tak i u aukcí obrazů, že nakonec v té galerii by ten obraz dal sehnat dráž, nebo naopak ta aukce spíše tu cenu vyžene trošku výš? Já bych řekl, jak kdy. Aukce je trošku loterie, čili naše společnost se snaží nastavit ceny tak ve 2/3 reálné hodnoty toho obrazu na trhu, tak aby to bylo i zajímavé pro toho kupujícího. Samozřejmě někdy ta cena může vyběhnout do závratných výšin, když se dva nebo více dražitelů střetnou a usilují o tuto položku, což dokládají spousta těch aukčních rekordů, který drží naše aukční síň, ale také nemusí. Může se stát, že dražitelé nebo zájemce, potenciální zájemce o tuto položku na aukci zapomene, je nemocen, je v nadovolené, takže se může podařit získat na aukci opravdu kvalitní věc za velmi rozumnou cenu. Takže není pravda to, že aukce znamená rovná se vždycky nejvyšší cena. Není to tak. Naopak spousta věcí se zde dá pořídit za levnější cenu než v galeriích. Oni také existují různé typy dražení. Vím, že je třeba holandská metoda a další metody. Využíváte vždycky stejnou metodu té dražby, anebo se to může měnit?
My holandské dražby neprovádíme, myslím, že v České republice to neprovádí žádná společnost. Aukční síně v Čechách mají standard takový, že je nastavena takzvaná vyvolávací cena, která je zároveň prodejní, čili potenciální klient může získat položku i za právě vyvolávací cenu okamžitě, když se nikdo nepřihlásí. Například na západě, když vezmu takové větší aukční síně jako Sotheby's, Christie's, tak tam je takzvaný pouze estimate, odhadní cena, a ten licitátor začíná tak na 2/3 až polovině této odhadní ceny a záleží na zájmu, kam až se ta položka dostane. Samozřejmě oni tam mají, což my nepraktikujeme, tyhle ty společnosti tam mají takzvanou rezervní cenu, takzvaný reserve price, nebo limit price, a který se odvíjí od požadavku majitele díla. A já myslím, že je to trošku komplikované pro české sběratele, a myslím si, že více férový je způsob, že startovací cena se rovná se prodejní cena. BH Securities rádo dělá akce se společnostmi, jako je Adolf Loos Gallery. My jsme třeba na konci minulého roku navštívili úžasnou výstavu s našimi klienty týkající se prémiových děl pana Kupky. Říkalo se tomu výstava století, která byla tady v Praze. Vy sám jste ohledně pana Kupky velký expert, protože jste vlastně napsal celý soupis jeho olejomaléb. Vlastně jste byl první, kdo něco takového udělal. Čím vás vlastně pan Kupka tak oslovil, že jste mu věnoval takto podstatnou část svého života? K malíři Františku Kupkovi mě přivedl George Valdés. George Valdés byl nejstarším synem Jindřicha Valdése, což byl za první republiky jeden z nejvýznamnějších, pravděpodobně nejvýznamnější vůbec sběratel umění. Sbíral staré mistry od gotiky až po 19. století. Nutno podotknout, že jeho sbírka byla vůbec nejkvalitnější. Jedinou výjimku, kterou ve svém sběratelství udělal, byl právě František Kupka, moderní malíř, se kterým se prostřednictvím Vojtěcha Hinajse v roce 1919 seznámil, a vzniklo takto obrovské přátelství, které trvalo od roku 1919 až do smrti Jindřicha Valdése v roce 1941. Jindřich Valdés nakoupil nad 40 olejů té nejvyšší kvality od Františka Kupky a asi 250 prací na papíře. A tak vznikla vůbec nejvýznamnější sbírka Františka Kupky na světě, která tvoří dneska jádro té nejdůležitější sbírky Františka Kupky, která je uložena v Národní galerii v Praze. Já jsem měl za to, že největší sbírku pana Kupky má paní Madame Látková, to není pravda? Největší sbírku a nejkvalitnější sbírku na světě má Národní galerie v Praze a Centre Georges Pompidou v Paříži. Pan Kupka byl nadčasový tím, že on začínal jako realistický malíř a potom se dostal k abstrakci. Bývá to u umělců časté, že začnou takhle v konkrétní tvorbě a pak se změní v abstraktní malíře. Tak já bych řekl, že všichni ti zakladatelé světové abstrakce jako Kupka, Malevič, Kandinsky, Mondrian si prošli právě tímto údobím, že od té takzvané realistické malby přešly takovým plynulým způsobem do abstraktní tvorby. Já jsem si na výstavě Františka Kupky všimnul díla Amorfa, což je asi nejznámější dílo Františka Kupky. Dá se říct, jakou takový obraz může mít cenu? Amorfa, dvojbarevná fuga, je nejvýznamnějším abstraktním dílem Františka Kupky. Je to obraz velkých rozměrů, mimořádné kvality. Podobný obraz se ještě nikdy na aukci nedražil, nebyl nikdy ani nabízen podobný, protože těžko bychom ho hledali, nebyl i nabízený v privátním prodeji, takže já mohu pouze, řekl bych, spekulovat, že by takový obraz se mohl prodat v řádech někde 100 milionů korun. Odhadl bych si tak 250 milionů, 300 milionů korun. A proč právě tento obraz je
ten nejcennější ze všech obrazů Františka Kupky. No pojď, to byl jeho zlomový obraz v jeho kariéře, který v podstatě vytyčil nový směr abstraktní malby. Ještě v soukromé sbírce je ne takové kvality, ale přibližující se kvality takzvaná filozofická architektura, která zdobí soukromou sbírku mého kamaráda, který žije v Paříži, ale ten neuvažuje o prodeji. Musím říct, že mně se František Kupka moc líbí. Ty jeho obrazy jsou líbivé i pro laika, jako jsem já. Je František Kupka populární, a když bychom ho srovnali s podobnými umělci ze světa, jsou ty jeho obrazy cenově zhruba na stejné úrovni, nebo se to přeci jenom liší? František Kupka je nadčasový malíř. Jak jsme mluvili před chvilkou o Adolfu Walsovi, což by je nadčasový architekt, tak František Kupka je samozřejmě podobný případ. Má trošičku smůlu v tom, že v podstatě pochází, když to řeknu, tak to pochází z České republiky, neboť ten trh s Kupkovými díly ještě není plně rozvinut, tak jako s jeho souputníky, jako s Malevičem, Kandinským, Mondrianem a tak dále. Řekl bych, že před státními institucemi stojí ještě dlouhá cesta v propagaci díla Františka Kupky. František Kupka má velkou výhodu v tom, že právě naše společnost vytvořila první ucelený soupis olejomaleb jeho díla, takzvaný katalog Raisonné, a to na základě schválení držitele autorských práv Františka Kupky státní společnosti ADŽP Paris. Tento soupis vytvořila právě naše společnost ve spolupráci s Rakouskou národní galerií Belvedere a Národní galerií v Praze. Vydavatelství převzal Königsbuchs London, a čili Kupka má výhodu, na rozdíl od jiných českých malířů, že do jeho tvorby se už nedostanou prostě díla pochybná nebo falza, nedej bože, a tak dále. Takže Kupka má před sebou, bych řekl, světlou budoucnost. Bohužel ty jeho ceny se odvíjí od ekonomiky, to znamená, že jsou pořád, podle mého soudu, je Kupka ještě tak desetinásobně podhodnocen oproti například kvalitou srovnatelných obrazů Mondriana, Maleviče nebo Kandinského. Ono se tedy dá říci, že kupní síla toho, kterého národa, z kterého pochází malíř, může ovlivnit i cenu jeho tvorby. Tak nepochybně. Když se to některým kunsthistorikům nebude líbit, obchod s uměním, když to řeknu, teď mě nebudou mít kunsthistorici rádi, v podstatě vysvěcuje ty malíře. Kupka je samozřejmě svou tvorbou vlastně současný umělec, nebo ty jeho díla si dovedu představit například v moderně zařízeném bytě. Je pořád vysoká poptávka i po těch tradičních malbách, jako třeba po Leonardovi da Vinci? Tak po da Vinci by samozřejmě byla velký zájem. Nicméně musím říct, že cítíme to my jako naše společnost, ale cítí to samozřejmě i další galerie a auční síně, že se ten zájem sběratelů pomaličku přesouvá od těch starých mistrů k současnému, spíš k abstraktní malbě nebo opartu, anebo současnému umění. Je to způsobeno tím asi, že ta starší generace vymírá sběratelů a tím mladá generace, té se líbí právě současné umění. U Kupky je výhoda, že, jak jsem říkal, je nadčasový malíř, takže bude se pořád líbit, a je to i investičně zajímavá možnost. Otázka je, kolik těch kupků nebo olejů je nebo bude na trhu. Jak mám dokonale zmapován trh s Kupkou, tak moc jich nebude. Když se bavíme o nových umělcích, jak lze poznat, že nějaký umělec má před sebou velkou budoucnost, že je dobré nakoupit jeho díla, dokud ještě jsou levná? To je velmi těžká otázka a velmi těžká odpověď. Podle mě záleží na citu sběratele, záleží na citu obchodníka se současným uměním, koho osloví nebo s kým se domluví na zastupování. Naše společnost zastupuje pouze dva umělce. Jedná se o Hinka Martince,
Je to malíř, který žije už skoro 12 let v zahraničí, konkrétně v Londýně, kde udělal obrovskou kariéru. Například v roce 2007 vyhrál tehdy jako úplně neznámý první cenu BP Award, Young British Award. To je soutěž, kterou vyhlašuje Anglická národní portrétní galerie. Vyhrál tuto soutěž mezi tisíci, asi 500 dalšími významnými nebo mladými a takovými jako kvalitními malíři, což je naprosto fenomenální. Následně vyhrál svým obrazem Zuzana cenu BP Visitor's Choice, což je zase cena, kterou uděluje takzvaná laická veřejnost v Anglii. A to jsou velmi významné ceny. To tomu otevřelo samozřejmě dveře ke spoustě soukromým sběratelům a naše společnost ho zastupuje exkluzivně pro střední a východní Evropu. Pro západní Evropu a zámoří ho zastupuje významná londýnská galerie Parafin. Čili myslím si, že třeba u Hynka Martince je to sázka skoro na jistotu, když bychom se bavili o investování. Co bych ještě uvedl, tak loni měl jako jeden z mála, možná jako jediný za poslední dobu solo výstavu v Národní galerii v Praze ve Štemberském paláci, která se jmenovala Cesta na Island. A vybrali si ho nedávno kurátoři Susan Peterson a James Putnam, to je šéfkurátorka Finské národní galerie Ateneum a James Putnam je významný londýnský kurátor, kritik na výstavu Iconic Works, která bude v národních galeriích Ateneum v Helsinkách, to znamená, to je Finská národní galerie, a ve Švédské národní galerii ve Štokholmu. A bude vystavovat mezi takovými velikány světové malby, světové současné malby, jako je například Gerhard Richter, Jeff Koons, bratři Chapmanovi, Jimmy Savile a mnoha takovými jako top jmény. Jen pro vaši informaci, tak díla těchto malířů se už pohybují na trhu v řádech desítek milionů dolarů, čili u Hynka Martince to jsou ceny podstatně menší samozřejmě. Lze říct si, jak investování do umění vynáší, jak zhruba zhodnocuje umění prostředky investorů? To záleží, asi to by byla dobrá otázka na investory. Já si myslím, že kdo si koupil Hynka Martince před pár lety, tak na nich vydělal v řádově minimálně desítky, nebo i třeba řeknu 100%, když bychom brali pohled investiční. U jiných malířů to asi nebude takto vysoké zhodnocení. Nicméně si myslím, že když si sběratel, který chce investovat konkrétně do současné malby, najde nějakého poradce, anebo začne chodit po výstavách, začne tím žít, začne se o to zajímat profesionálně, řekl bych, tak určitě si najde pár typů, jako jsem řekl, Hynek Martinec, Eva Koťátková, Krištof Kintera, u kterých si myslím, že jejich kvalita díla v podstatě by mohla zaručovat zhodnocení. Je to jako s akciemi, že se vyplatí investovat do různých titulů a radši rozložit riziko, nebo je spíše lepší toho jednoho umělce nazbírat a zhodnocuje se vlastně to umění, když máme od nějakého umělce více děl a dokumentujeme průběh jeho tvorby? Tak já si myslím, že obě dvě varianty se nevylučují, že mohou být úspěšné. Jak říkáte, rozložit a nakoupit třeba, jak jsem říkal, těch 4-5 men, i více třeba, to určitě se v ničem neodporuje s tím, když si člověk koupí třeba z každého tvůrčího období kvalitní dílo. Já bych jenom doporučoval, aby si se snažili vybírat třeba opravdu takové ty kvalitnější, ty highlighty od těch jednotlivých autorů. Ty samozřejmě jsou pak lépe, třeba když to bereme z komerčního hlediska, lépe prodatelné. No a když tedy lidé už si nějaký takový obraz koupí, tak mají si ho teda doma pověsit a koukat na něj, anebo mohou udělat něco pro to, aby začala růst jeho hodnota? Je to věc většinou toho galeristy, aby se snažil pracovat s malířem, aby
se snažil dostat současného autora na výstavy, podotýkám prestižní výstavy, aby vystavoval člověk v Národní galerii v Praze nebo ve Švédské a Finské galerii, tak musí ujít už velký kus cesty. A samozřejmě to není jednoduché se dostat do těchto institucí a zde vystavovat, anebo dokonce, aby ho kupovali významní zahraniční sběratelé, což je například u Martince už běžné, neboť ho kupuje například významné instituce v Americe, v Turecku, ve Švýcarsku, v Anglii. No a samozřejmě je populární, nebo začíná být populární i v České republice. A když tedy nějakého vlastníka požádá galerie o zapůjčení obrazů, vyplatí se tomu vlastníkovi vlastně ten obraz půjčovat, protože tam určitě hrozí nějaké riziko, že se třeba ten obraz poškodí, nebo je lepší se těch výstav nezúčastňovat pro cenu toho obrazu? Tak určitě je lepší, když majitel obrazu díla zapůjčuje na výstavy. Pomáhá to určitě popularizaci toho díla, když je publikován, vystavován a nemusí se bát. Jako, samozřejmě k poškození může dojít, ale od toho jsou pojišťovny a od toho je, aby ten vlastník díla si sepsal takovou smlouvu s tou institucí, kde to půjčuje, která by mu zaručovala pojištění díla z hřebíku na hřebík a komplexní pojištění proti všem rizikům. Ale to je dneska úplně běžné, že instituce, které chtějí získat nějaká kvalitní díla, tak toto poskytují. Svět umění je, pane Lekeši, samozřejmě široký. Náš offline má bohužel jenom pár desítek minut. Ještě něco, co byste chtěl říct, na co jsem zapomněl a co v tom světě umění je takové, že by se na to lidé měli dát pozor, nebo čemu by se naopak neměli vyhnout? Tak já bych poradil začínajícím sběratelům nebo investorům, aby si pečlivě zvážili, u koho chtějí nakupovat, poradili se na více místech nebo zvláště i u konkurence, aby se nenechali napálit nebo různou klamavou reklamou nebo různými PR články v novinách, aby začali chodit anebo chodili na výstavy a vstřebávali svět umění. A potom samozřejmě záleží na každém, jak si tyto své poznatky vyhodnotí a pak samozřejmě se svěřili s důvěrou do firmy, ke které právě tuto důvěru získají. Takže je to těžké, není to jednoduché, protože svět je mediální a často můžou být prostě klamáni různou reklamou, ale dá se to samozřejmě. Tak já věřím, že posluchači, kteří mají zájem o umění, jsou po poslechnutí tohoto podcastu zase o něco chytřejší. Já bych vám chtěl, pane Lekeši, poděkovat, že jste přišel do offlineu a věřím, že se tady nevidíme naposledy. Děkuji moc za pozvání a budu se těšit na naše příští shledávání, ať už na aukcích nebo na výstavách. Děkuji vám. Naschledanou. Taky díky.